Nepřemýšlel jsi někdy, že by se stal archeologem? Hele, ani ne, to nejsem na tyhle ty věci, neumím ani švihat s bičem pořádně, prostě řešíme. Ty jo, ale takhle by si mohl najít třeba mrtvolu ženský, mrtvolu dítěte, s dírou v hlavě a mohl by si hádat, co se stalo? Detektivní práce, ty jo. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je ABC Festival, který je zábava pro všechny děti od 2 do 99 let. A 13. a 14. dubna je v Národním zemědělském muzeu v Praze, samozřejmě. Což byste věděli, kdybyste si koupili nejnovější ABčko, kde je rozhovor s Martinem Rotou. No a dneska řešíme, ale máš tam fotku svoji a jméno s dobrým popiskem, jo, takže ne trošku. Další životní úspěch prostě. Super. Dobře napsaný jméno, no. Tak, a když jsme u těch dětí... to byl asi nejhnusnější můstek, který jsem v životě udělal. Tak, když jsme u těch dětí. Hele. Tak mrtvé děti. Hele, mám tady... Ale je dobrý, že to nespadá do té kategorie ještě. Aha. Od 2 až 99. Mám tady objev z Itálie, jo, no. Kdy jde o kostry. Nalezené, které se datují do zhruba 8. až 9. století. To znamená středověk, raný středověk. A to, co je na nich zvláštního. Máš ženu v rakvi, rozpadlý rakvi už samozřejmě, a v jejím, řekněme, spodní části, tam jako v části rodidel, je velice malý, řekněme, novorozeně. Kostra novorozeněte. Jo, tak nějak jako tady v té části, tak jako zvláště na půl. A ta žena má zároveň díru v hlavě. Mm-hmm. Dedukuj, co se sakra stalo. A při rození někdo zabil. Zastřelil. Ne, střelil, ale tak jako díra v hlavě může být způsobena mnoha různými rozhodně zbraněmi. Já bych osobně použil je to kulatá, havraní kulatá, pěst. Je to kulatá vrtaná. Vrtaná? Aha, tak potřeba uvolnit tlak, jo? Evidentně měl nějaký démony. Ano, ano, ano. To je samozřejmě... Dává smysl, to se dělá v Motole dvakrát denně, no, jako jenhle základ. Ano, takzvaná trepanace, kterážto byla poměrně rozšířená operace napříč historií, tak která právě sloužila více, ve více případech, než to bylo úplně 100% nutné, ale ta myšlenka trepanace, která se dělá i dneska vlastně, tak je, že když máš nitrolebeční tlak příliš velký, tak se navrtá díra do hlavy, aby z ní vytekla krev, jednoduše řečeno, která se tam uvolňuje z další tekutiny, aby právě ten tlak nebyl extrémní, aby nezpůsobil smrt. Takže pravděpodobně šlo o tady tu operaci, jsou tam zároveň na její lepce, jsou nějaký další znaky, které ukazují, že došlo k nějakému oholení právě skalpu před tou operací a zároveň tam u toho švu je vidět, nebo na té lepce je vidět, že tam byly i známky hojení. Aha. To znamená, že byla minimálně týden živá po té operaci. Nejsme si 100% jistý, co se přesně stalo, kvůli čemu to bylo, protože zároveň byla těhotná. Mm-hmm. Takže nevíme, jestli to bylo proto, že to byly nějaké komplikace spojené s těhotenstvím, nebo jestli to byla nějaká nemoc jako další, protože se tou trepanací právě, jak říkám, řešilo víc problémů, než reálně bylo nutné. Bylo něco jako pijavice nebo pouštění žilou, prostě buď to bude fungovat, nebo umřeš, no. Tak tady se zdá, že to mohlo buď, to nevím, jako v hlavně mi hlavně nevíme, jestli zemřela, protože ten stav její byl zhoršující se a ta operace nepomohla, a nebo jestli umřela kvůli té operaci. Jo. Takže to je další věc, kterou tak nějak nevíme. No tak jako ono je to docela tak týden, to máš úplně v pohodě, tam už samozřejmě se začnou osteoblasty a osteoklasty, už začnou jet pořádně v té lepce, takže ono by se tam začalo to hojit, podle toho bys to poznal, že jo, protože by se tam vytvářelo to kostní, to, jak se to tabulost jmenuje. To taková tabulka, ale ta věc je, že s největší pravděpodobností, když uděláš takovýhle zákrok bez existence antibiotik, jo, tak představíš určité množství patogenů do rány toho člověka a je tedy pravděpodobné, že dojde k infekci, která by tě zabila tak zhruba za týden, že jo, takže já ale předpokládám, že v raném středověku se nástroje pečlivě dezinfikovaly. Já se domnívám, že nástroje ano, a tím myslím jako, že se používal skutečně horký olej, že v tu dobu, že celkově se používal horký olej jako dezinfekce, co já vím, asi až do nějakého 18. století, 19. Mám pocit, no. Domnívám se, že ještě během občanské války v Americe se amputace dezinfikovaly horkým olejem.
Minimálně ještě za francouzských revolucí to tak bylo, za těch poslední. Ale já bych tak strašně rád žil v minulosti. Jo, já nevím, ta dnešní doba je tak zlá a špatná prostě. Ale jako tak on to jako ten problém byl ten, že to ve většině případů jakože způsobilo, že to, ty, takhle, teoreticky by to bylo v pohodě, protože by to fakt zabilo docela dost těch bakterií, jo, jako. Problém je ten, že zároveň popálíš kůži kolem a kůže je první část tvojí imunity, jo, to znamená, že když ty zrušíš jako tu základní vrstvu, která tě má chránit před vnikem patogenů, tak je to trochu komplikovaný, jo, jakože... No, když si představím, že přežiju tu amputaci, myslím i psychologicky, no. A zároveň mě očekává ještě zalití horkým olejem, tak to vyloženě bych chtěl, to by mě radši zastřelili na tom bojišti, teda upřímně, jako, ale krásný. No, jako, nicméně... Ale tak já nevím, jako ve středověku, jestli to tak, já vím, že to jako... bylo používaný ve středověku v nějakém bodě, ale jestli v takhle jako v tomhle období. Okay. Jo, ale okay, každopádně, takže ten nástroj by mohl být. To možná to mohli nahrát jenom nad pohněm. Přesně, ten nástroj mohl být jako bez těch patogenů. Problém je, že to další ošetření pravděpodobně už nebylo jako moc. No, tak jedna. Sestro vrták. Nevím, nevím, jestli jsi se někdy v nemocnici koukal, jak se mají ty. Jo, já jsem jenom naznačil ten jakože. Že jde o nemocniční postup z dnešní doby, no. Nicméně, dobře, takhle to možná nebylo teda. Ale to, co je zvláštnější, je právě ta poloha toho plodu z části jejího těla právě. Jo. Protože se zdá, z dostupných důkazů, že ona byla asi 2 týdny před 9 měsícima, jo, to znamená celý 9 měsíců, takže musela porodit, ale neporodila úplně. A pravděpodobně, k čemu došlo, je takzvaný postmortem foetal extrusion. Aha. Což je postmortem porod, jasně. Jednoduše řečeno. Je to strašně vzácný jev, tady nebyl úplně přímo pozorovaný, máme jenom nepřímý důkazy, kdy jsme k tomu, nebo lékaři k tomu došli po tom, co už se to stalo. Jo, a jde o to, že když seš těhotnej a zemřeš a seš vyloženě na, už jako těsně u toho termínu, tak už máš vlastně, řekněme, i vnitřek uspůsobený tomu, že jako dojde k tomu porodu, jednoduše řečeno. A to, co k čemu dojde, je, když teda zemřeš, tak tvoje tělo se začne rozkládat. A rozkladem začnou unikat plyny. Jasně. Že? Nebo se kumulovat plyny. I v těch vnitřnostech. A to, k čemu právě může dojít, je, že ty plyny vytlačí ten plod ven. Jo. Takže takový zajímavý jev. My máme už i důkazy ze současné doby. Jak jsem psal na ten Twitter, tak jsem měl tu čest číst tu studii toho důkazu, právě 7 týdnů nalezené tělo. Jako musím říct, že je o tebe hezký, aspoň jako, že jsi mi neposlal, že samozřejmě první věc, co jsi udělal, je, že jsi to psal mně, že jo? Ano. Ale že jsi to jako nezačal obrázkem. Ale ne, protože jsou limity, no. Řekněme, že právě oni teď do studie právě na, je to myslím, že rok 2010, tak nalezli ženu, ona byla nezvěstná a 7 týdnů mrtvá. Aha. To znamená, že to stádium rozkladu bylo takový to správně mezi. To jo. Už vyklouzne ten plot. No, a to, co právě oni udělali, je, že tady byl, nalezli ho, tady ten plot nalezli právě v jejich underwear, v jejím spodním prádle. Jo. A právě tam na tom ukázali, že tam všechno nasvědčovalo tomu, že ona právě porodila v úvozovkách, vypudila ten plot až potom, co zemřela. No a ta studie, kterou nebudu dávat do popisku tentokrát, protože to nikomu neudělám, aby kdyby já jenom vzdáleně kliknul, na vyžádání pošlu, ale jako jinak ne, tak právě tam měli detailní fotografie toho, jak to vypadalo všechno. Ta paní, ten plot. Dneska si nespal, co? Ale spal, ale měl jsem tam na chviličku jakový záblesčík, no. Jo. To takový ty obrázky, kdy jako víš co, já jsem zrovna jel jabkou toho, takže já jsem četl studii, jel jsem jabka najednou, úplně to zhořklo, ne? Jako dobrý, já jsem myslel, že nemám tady s tím problém, a evidentně jsou limity, víš co, kostra v pohodě. Čerst, jako třeba zmrzlej čevek, dětlová výprava, to jsou furt lidi, kteří byli zachovalí do určitý míry. Pak ty později už byly taky napůl rozpadlý, ale tady to byl přesně ten stav té napůl dekompozice toho těla, který je hrozně disturbing to působí. Je to strašně jakoby zvláštně to působí na člověka, takže hezký. No, nicméně máme teda dokázáno, že tady ten jev existuje, neměli jsme zatím možnost ho pozorovat přímo, jak se děje. Takže pravděpodobně k čemu došlo je, že ona vlastně porodila to dítě postmortem. Takže tady je skoro otázka, jako jestli, že v dnešní době, že tak pravděpodobně by došlo, kdyby to dítě bylo ve stavu, kdyby bylo poroditelný, že v nějakým tom, tak co se udělá, tak by byl prostě císařák, že jo. Tak by se prostě rozřízlo a hodilo se do inkubátoru. To, zase představit to.
Jakože takový jo, rychlej jo. Proces trochu, ale... Já předpokládám, že tak nějak by to asi fungovalo. Jako jo, ale jako ne, ne, lidí, tak, jako... ne tak kartu, jako, jak si to představuji já teda, ale zbytečně krutě. Jo, jo, ano, ano. No nicméně, ono taky zároveň dneska cíleně se to stávat nemůže, protože právě těla jsou hlavně zbavený, když se dávají pohřbít, tak jsou snad nějak zbavený nějakým způsobem tekutin a takhle a nevím, jestli nabalzamovaný vždycky a jestli co to přesně znamená, ale jde o to, že vlastně tam by se pravděpodobně u té dekompozice a zároveň nevím, no a zároveň nevím, takže by tam nedošlo pravděpodobně tady k tomu typu hromadění těch tekutin a plynů, ale zároveň nevím, jak to je, když se pohřbívají takhle čerstvě zemřelí, jak to říct, matky v takovýmhle, takovýmhle záleží, jakým způsobem zemřeli, jestli bylo možné zachránit ten plot nebo nebylo. Já si myslím, no to je jako docela drsná otázka, ale je pravděpodobný, že jelikož se asi o něčem takovém ví, nebo prostě to tak by mohlo dojít k výjmutí toho plodu a jako... Dávalo by mi to smysl docela, nevím, jestli to je praxe, no. No jako... Že to je fakt, to je i to hrozně vzácná věc právě, takže jako na to možná nebude žádný protokol přímo, protože jako to je vzácný, vzácná že... věc, vzácný asi není tak, že zemře těhotná žena, jako když vezmeš jenom jako statisticky, jasně, že jde o to, že musí zemřít v docela pokročilý fázi těhotenství, jo, takže je to takový, nevím, no a zároveň musí samozřejmě být dana do rakve, to znamená nesmí být poplněná, že jo. Jo, tak jasně, tak tam máš, tam třeba jde o to, jak ty říkáš, jako v Americe je klasický to balzamování, což třeba v České republice se domnívám, že není, že no, že my jedeme natural docela, jako tímhle způsobem, což je absolutně jako dostačující způsob, jo, protože on je to skoro docela, no, tuším, že Adam Sorensen-Werfing měl pěknou epizodu o přesně tomhletom, jako tím stylem, že je to absolutně zbytečný a jo. Že to lidi dělají jenom kvůli tomu, že to je vlastně inspirovaný Lincolnovo pohřbem původně, a kvůli tomu, že bylo jeho mrtvý tělo túru po Spojených státech mělo. Aha. Takže ho nabalzamovali kvůli tomu, aby vydrželo x jako týdnů, že jo. Je pravda, že oni mají tu praxi otevřených hrobů. Jo, ale jasně, ale otevřená rakev, protože jako úplně v pohodě, když budeš mít to tělo uchovaný jako v chladu nějakou dobu a potom jako na ty otevřenou rakev tři hodiny, jo, nebo něco takovýho je úplně v pohodě, jo. Já to samozřejmě, že to je takový zvláštní, jo. Je to zvláštní, jo, whatever. Jakože to je takový zvláštní princip toho, kdy ve společnosti, kde furt smrt je ještě takový docela solidní tabu v některých případech, tak vlastně tam máš, víš co, děcka, máš tam všechny a oni se jdou rozloučit se spícím dědečkem, babičkou, který ať chceš nebo nechceš, tak mrtvý člověk prostě nespí. Jako asi by to, jako je to něco, co bych nepotřeboval vidět osobně, jakože ne, no. Je to taková zvláštní věc asi. Jo no, takže to je další věc teda. Jo, je to. No, hezký. No nicméně to je teda takováhle zajímavá věc, to znamená, že detektivně máme tam furt nějaký mezery, ještě furt se plánuje vypuštění další studie, kde se to bude zkoumat, ale zdá se teda, že operace poměrně běžná v té době, plus teda kombinace tady s tím zvláštním stavem, teda spojila tady ten zvláštní nález. Já jsem teda ještě koukal, že tady těch nálezů ohledně mrtvých, ohledně dětí a dospělých a jejich kombinace je docela dost v historii. Hlavně Jižní Amerika je na to docela plná. Právě to období, řekněme, 1000 našeho letopočtu, zhruba když se začaly rozvíjet jedny civilizace a právě nějakých 2500 let na, řekněme, skokově starší civilizace, tak tam právě kolikrát, ať už to byly rituální oběti nebo pohřby, tak tam kolikrát právě narazili archeologové na podobné jako hádanky stylu. Tady to bylo ještě relativně jednoduchá hádanka, i když to bylo jakoby zácný, tak to bylo kolikrát, že třeba 10 lidí jakoby seřezených spirálovitě jakoby nahoru a tykon se snažili zjistit, co to jako bylo, jestli je zabili, tak neměli žádný traumata, a pak zjistili, že měli nemoci a že tam měli třeba rakovinu a jeden měl nějaký syfilis a takhle, a že možná to bylo poutní místo, kam se chodili léčit a takhle, jenom, jo jasně, už vinkla jsem chtěl dospět, že vlastně že ty kosti nám říkají vždycky strašně hodně, že? O zvicích a historii, kolikrát, že i to místo definuješ na základě toho, co nejdeš právě v těch kostech. A říkal jsem si, jak je super, že kosti se rozkládají takhle dlouho, že kdyby se kosti rozkládaly rychlejš, jak strašně málo bychom věděli o minulosti, nemluvě o tom, že jak by to brutálně ovlivnilo naše poznání historie, víš, jakože bychom měli prostě stavby rozpadlý, z některého období bychom neměli vůbec nic kolikrát a neměli bychom schopni pořádně co datovat, protože datujeme organický materiál, že jo, pomocí metody rozpadu. Otázka potom fakt je, jako jestli kdyby ta archeologie tolik nespoléhala na kosti, jestli by se nenašlo něco jiného. To je pravda. Jo, jakože že možná ano. Zase ta... Musel by se vyvinout úplně jiný systém, no. A jenom to byla jenom taková závěrečná myšlenka toho, že vlastně jak... Proto to řešíme. Proto to řešíme, přesně tak, že prostě kosti nám odhalují obrovskou část naší minulosti, no. Takže buďte rádi, že máte kosti a máte si co zlomit. Takže... Přesně tak. Děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar, to je pro budoucí generace, že no.
zlomenina.